Po druhé v řadě fotbalisté SK Roudnice padli. Po Oldřichovu nestačili v sobotním dopoledni na vedoucí Neštěmice. Ty byli na svém hřišti především v prvním poločase lepším týmem. Jednogólový náskok byl pro hosty ještě milosrdný. Po změně stran sice SK zvýšil aktivitu, ale branku ohrozil vážněji jen jednou. Domácí v závěru dvěma slepenými góly pojistili vítězství 3-0. S utkáním logicky nebyl příliš spokojen roudnický trenér Jiří Šmidrkal. A porážka v řadě? Zasloužená? Myslím si, že zasloužená. Domácí byl lepší. Domácí chtěli hrát, my jsme to přišli nějak odehrát. A především ten první poločas byl z roudnické strany hodně špatný. On byl špatný i druhý poločas. Jako jedna střela na bránu za 90 minut. To nevím. Rychle musíme tuhle sérii přerušit. Dvou proher. Nevím, co k tomu říct. Zkrátka domácí byli lepší, měli chuť po vítězství, byli dravější, rychlejší, chtěli hrát. My jsme neměli ani jedno. Nebyli jste kompletní, chyběla především ta útočná vozba. Ale tak tady těch soutěžích nebude každý jako mančaft kompletní, vždycky nebude chybět. Vlastně je to amatérský sport, takže někdo bude v práci, někdo bude tamhle, na to se nemůže nikdo vymlouvat. Ale zkrátka ty hráči, co tam vždycky jsou, tak by měli by hrát. Jo, ale zkrátka dneska to bylo, že jsme si přišli zahrát, jo, a ono to tak dopadne. Bylo to v podstatě, ale bylo to deváté utkání a z těch 9 zápasů, aspoň podle mého názoru, jenom Neštěmice nás, nebo vás, opravdu přehráli, je to tak? Jo, tak ty nás přehráli teda zdatně, tak nevím, je to jako malej běhavý mančaft, no, tak máme starší kluky, máme tam tak nějaký malý, ale když to jdeme zpátky, tak před 3 rokama to tady bylo na rozpuštění, ten mančaft se furt dává dohromady. No, takže ty kluci něco sehrají, přišlo třeba, říkají, že přišlo 5 lidí z Hrobců, ale je to, jo, furt se to nějak sehrává. Nebude jako takovej, furt se nebude zkrátka vyhrávat. Tak snad to vyjde příště. Ale jo, doufám, že jo. V 10. kole první A třídy hostí Roudnice v neděli 28. října od 14:30 v okresním derby FK Šeler Křešice. Přijďte zafandit.